Vrcholem letošní sezóny podzimních výlovů v městských lesích se stal výlov lesního rybníka Výskyt. Výlov začal kolem 7 hodiny ranní a byl opět přístupný veřejnosti. Práci rybářů sledoval ze břehu poměrně velký dav Hradečanů. Ryby se postupně nakládaly do kádí a přesouvaly na místa prodeje. Návštěvníci si totiž čerstvé ryby mohli přímo na místě koupit. 3,19 kg za 90 287. A co s ním budeme dělat? Zabít? Vykuchat ne. Ceny zůstaly na stejné úrovni jako loni, takže kapr do 2,5 kg je za 85, kapr na 2,5 za 90. O netradiční podívanou i nákup ryb je vždy velký zájem a ani tentokrát tomu nebylo jinak. Přišli jsme se podívat na výlov, který jsme nestihli, a koupit si dobrou rybičku tady v Hradci Králové. A máte zkušenosti s rybama z městských lesů? Loni jsme si koupili jednu a byla výborná, opravdu jakoby chuťově, takže zkušenosti máme. Prioritou městských lesů Hradec Králové je zásobit kvalitními rybami především město Hradec Králové. Na vánoční trh jich letos dodají opět několik tun.